vedle. Pojď honem, honem za mnou, honem pověš teď, teďka za hned, honem vezem to za den. Tady jsme už v bezpečí, tady nás už nedohoní. Jenže to byl omyl, tam tě taky doběhne vlko, vlkodlák. Vlko, vlkodlák. Tak honem poběž za mnou, zahnem do uličky. Teď je to tady, už tady zůstaneme. Žluto-černý oči, to má jen vlkodlak, dávejte si pozor, už za váma běží. Vlko, vlkodlak, počkej na mě, počkej, počkej, já si tě chytnu a tak budeš vlkodlakem stejně jako já. Nech mě na pokoji, ty zrůdu jedno. Nenechám, nevím, proč bych měla. Má drahá, ano, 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 prober se už. Ano, ano, prober se, ano. Ano, prober se, ano. Uslas u filmu. Co? Co je divné? Co? Ne? Takže takhle to nakonec dopadlo. Čokoláce fakt neexistují. Hustý.